Yeah, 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 yeah. Každé ráno stejný cíl, v činkárně má svůj svět, když padá těžká váha, jemu září v očích pád. Svaly jako ze skály, na benchpressu dává 100. Pro bratrance Davida není nic dost složité. Pracuje jako ochranka, hlídá klid a bezpečí, když se David postaví, nikdo se rač neklepe. David Ondo, chlapec se patří, síla v rukou, srdce v hrudi, pro rodinu by dýchal, pro ní se v noci budí, jeho dcera je mu vším největší štěstí na světě. Pro její úsměv bojuje v tomhle těžkém životě. Práci drží pevnou stráž, profesionál každým cůlem, ale jakmile padne šluz, domů běží s velkým kouzlem. Tam ho čeká rodina, tam je jeho pravý trůn, tam už není drsný strážce, tam zní lásky čistý tón. Pro dcerku je hrdinou, co ochrání před vším zlým, táta s velkým srdcem, co se dělí o svůj rým. David Ondo, chlap jak se patří, síla v rukou, srdce v hrudi, pro rodinu by dýchal, pro ní se v noci budí, jeho dcera je mu vším největší štěstí na světě. Pro její úsměv bojuje v tomhle těžkém životě. Tak zvedej dál ty těžké váhy, Davide, buď hrdý na svůj krok. Ochraňuj dál své drahé po celý dlouhý rok. Bratranec, jak má být, rodina tě v srdci má.